V dnešním videu jsme nasrali klauny a ti se nás budou v tomhle videu snažit zabít a my se jim budeme schovávat, aby nás nenašli, jestli vás zajímá, koho najdou a zlikvidují, tak se dodívejte až do konce. Čau lidi, jak už jste mohli slyšet, jdou po nás nasraní klauni a chtějí nás zlikvidovat. Ptáte se, proč jsou naštvaní? Je to proto, že jsem si je pozval na svoji narozeninovou oslavu a nechtěl jsem jim zaplatit tak mi řekli, že zlikvidují všechny moje kamarády a nakonec i mě. Pokud se vám líbí tenhle extrémní content, tak odebírejte tento YouTube kanál a dejte like, pokud věříte, že nás nechytí. A my už musíme běžet, protože za chvíli jsou tady. Lidi, mám tady tenhle ten žebřík, který jsem ukradl z Hornbachu, snad jim to nevadí, nicméně využiju tenhle žebřík k tomu, abych se dostal tamhle nahoru, tak jdu na to už jsem tady nahoře, trvalo mi to 12 minut a byla to fakt fuška, ale stálo to za to, tady mě určitě nikdo nenajde, zvlášť když tam ten žebřík nenápadně nechám, jak se říká pod lampou je největší světlo nebo tak něco. Lidi, já jsem tady přišrouboval prk na tímhle tím elektrickým šroubovákem, tak doufám, že se dovnitř nikdo nedostane, co si o tom myslíš ty humy? Za mě si to udělal celý špatně, líp by to udělal i slepý člověk bez rukou, takže si myslím, že jsme v prdeli. Lidi, já jsem se schoval tady nahoře a myslím si, že nemají šanci mě chytit a další výhoda tady je, že můžu pozorovat ty chudáky, jak je budou ty klauni masakrovat. Škoda, že jsem si nevzal popcorn, to by bylo jak v kině na nějakým hororu, Lidi, už tady jenom stačí zabarikádovat vstupní dveře a je to, hele humy, jak se vlastně dostaneme dovnitř, když jsme to všechno zabarikádovali. Neboj Víťo, humík brumík myslí na všechno, aby jsme se dostali dovnitř, tak nám stačí otevřít garážový vrata tím ovladačem. A ty se neptej a pracuj. Ano pane lidi, já tady celou dobu stojím a čekám na ně, chtěl jsem jim dát přes držku, já velký fyzi bych jim nakopal zadnice, ale už se začíná stmívat a já se začínám bát, tak radši půjdu už dovnitř. Hele, dívejte, nějaký z těch idiotů tam nechal žebřík. Jdeme se tam podívat. Lidi, už je tady slyším, jsou někde u toho žebříku. Tak doufám, že nepůjdou nahoru. Třeba si chtějí jenom zaskákat na trampolíně. Tuk, tuk, je tam někdo hyhy? Ne, nechte mě být. Pomoc. Podej mi motorovku. A co s tou motorovkou budete dělat? Jdete kácet stromy nebo co haha? To uvidíš, nech se překvapit. Jo, překvapení máme rád. Už se těším, Á, to bolí. Nechte toho. Lidi, už jsem slyšel doma řvát, chudáka zmasakrovali jako prvního a doufám, že i jako posledního. Taky doufám, ale já se už jdu schovat, ať nás nechytí. Lidi, Zatím mě tady nenašli, i přestože tady svítíme takovým velkým světlem, to jsou fakt troubové. Lidi, já vůbec nevím, kde se schovám. Jediný, co mě tak napadá, je se schovat za tyhle záclony. Doufám, že mě přesně neuvidí. Lidi, já se tady schovám pod postel, je to tady docela úzký, ale naštěstí jsme hubenej jako tyčka a nějak to zvládnu. Lidi už jsou blízko, doufám, že nemluvím moc na hlas, jinak by mě našli. Slyšeli jste to mluvení taky. Myslím, že jsme někoho našli. Nechte mě pomoct. Neeee. Kde jsou ty zbylí parchanti? A pojďte sem vy, kolouškové. Ne, prosím, nech nás být. Hele, tady je někdo schovaný za průsvitními záslonami. A to je Fizzy. Poslední na seznamu. Tak pojď, pojď. Jo lidi, Fizi byl poslední a to znamená, že jsem přežil jako poslední a tím pádem dědí mi jako spolupracovník po Fizim všechen jeho majetek, takže odebírejte YouTube kanál Domča Style, kupujte merch na domčashop.cz a uvidíme se u mého dalšího videa, zatím čus.